Procvičíš si čtení souvislého textu. O žirafě a žirafátku. Mladé mamince žirafě se narodilo mládě. Sotva otevřelo oči, překvapeně se podívalo na svou matku. Ta je ale veliká, pomyslelo si. A jaký má dlouhý krk? Chtělo bych mít taky takový. Chvíli ještě leželo na zemi, ale pak se postavilo na všechny čtyři. Udělalo pár krůčků. V tom spatřilo motýla. Mami, pták, podívej! Vykřiklo. Žirafě to přišlo k smíchu. To není pták. Tak je to létající květina. Nedalo se mládě odbít. To byl motýlek. Ty můj malý popleto. Poučila jej matka a něžně ho olízla. Teď už si ale zase lehni a odpočiň si. Jsi ještě malý. Musíš nabrat sílu. Žirafátko si poslušně lehlo, zavřelo oči. Zdálo se mu, o mamince žirafě a o louce plné krásných barevných motýlů. Celé video si nyní přehraj znovu, stlum si zvuk a přečti celý článek.